schody. Kloužou jak led, ruku ti dám. Tolik, tolik hvězd máš na sebou. Tolik, tolik cest, co tě k ním dovedou. Jméno mé už znáš, jsem tvůj stín i tvůj strach. Zdravíme, jaký první odběrne.
ale je to tak. Vítě lidi sice ztratil hlavu, ale když jí dám. Jak to jde? Vítě. To nevadí. Já musím vyhrát. Kaňa! Ty popíleš ještě, vole, co to tady vylezlo? Peťo! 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 No, tu Europejík, my jsme nikdy nedávali trofej za poslední. Potem, jak to bylo česný, 48,52. Vyndu, ale to potom začne do Kalimary.
dobíhají další závody strašnou váka. Tak kdo tady hraje? Už asi pápa. On by pěkně na to pápí, že to si Hasič, anděl, saniťák nebo čert. Hlavně
hlavně, že to není třeba finančák. A tak tu vagnu, už je mi zima a maličkosti už mě nezajímaj. Smrdí tu benzín, ale nezoufám, neboť dokud dejchám, pořád doufám. A tak jsem vděčnej za tu šanci, že přijde po životě ráj, kde ti suchou dechu daj. A snad tam budou pěkný stromy a čistý záchody, to mám rád. A když nic není, tak co to změní? Já se obávám, že nic, všechno má svůj rub i líc, ale tu šanci, tu si prostě nedám vzít. Po druhý! Jen tam pustí na fakultě! Po třetí jsem vyhrál!